video právě začíná. Takže starec lidičky, moje jméno je Hero.cz. To já vás vítám u mého prvního dílu z mého serveru My Marons LP. A je to nová série z Minecraftu samozřejmě, z čeho jiného. Tak. A tady máme pigmínka. Tak a za chvilku by se měl připojit ještě jeden hráč. Já se ho ještě na něco zeptám. Tak, on tady ještě není. Bohužel. Ale za chvilku by se měl tady připojit, takže tak. Takže se vydáme na cestu teda, ale je noc, takže jako moc daleko jsem se nikam nevydával. A jestli jste si všimli, tak mám nový texture pack, který se mi moc líbí. Tento texture pack vlastně používá Baudelio, to si ho a je tady, to si ho někdo zná, Baudelia, ze serveru Minoj. A počkejte chvilku, ahoj, natáčím, můžeš pozdravit do videa. Takže se vrhnem tady do dřeva. Ještě mi tady někdo píše na skipu. Tak, já si musím sednout do své polohy. Tak. Tady si skáčím strom. Tak. Takže takto. Ještě tady hraje pár lidí. Hraje tady Rysík, ten je majitel serveru My Marons. Ale majitel My Marons LP jsem já, tady tohoto serveru. Takže tak, a teďka chvilku nebudou videa, protože pojedu do Chorvatska, protože už jsou za chvilku končí bohužel prázdniny, což je opět na nic. Ale tak aspoň uvidím kámoše, který jsem neviděl dlouho, některý jsem neviděl celý prázdniny. No dost jsem jich neviděl celý prázdniny, takže to, ale jinak se na školu moc netěším se. Tady epický pohled na Teclefek, na našeho nového hráče, takže a sakra, to je zlý, hošku, to je moc zlý. Tak pojď, pavoučku, budeme si hrát. Pojď. Hajzle. Tak. Takže jsme tady pana pavoučka porazili. A takže se už vydáme někam. Tady ještě zaváběme kravičku a slepičku. Ahoj.
budete mi oba dva chybět. Hajzle. Ceclefek. Počkej. Ceclefek. Budeš natáčet. Tak. A sakra. To je pruser. Takže jsme pozdravili taky do videa, tady ten taky natáčí, takže bomba. Pak tady někdy Ceclefek, pokusím sem dát, jak se tomu říká, Jean mapu. Tak to se nějak tomu říká, já jsem to už taky zapomněl. Hop. Tak a žádnej mod nemám, to jsem musel mít OP, ale OP nejsem, no, mám dva mody tady, mám Optifine a tady tu mini mapku, to je všechno. Hele, tady už je tady tento biom, což je bomba, ale tady zatím nic spatřovat nebudem, ale budem. Tady naplácám ovečkám. Trošku se mi to seká, ale já se pak musím podívat na jedno video. Tak. Ach jo, tohle. Teďka půjdeme naplácat prasátkám. Tady je prasátko tady. Takhle se to nějak seká. Fast. Dáme to na far. Co ještě tady mám špatně? Tady to je všechno vyplé. Quality fast. A už by to mělo být lepší. A furt se. Já to pak ještě musím nějak spravit, protože tak. A pak myslím, že tady tento texture pack používá ještě Joker. Do pytle! Ne! Kurňa. Kurňa. Já jsem taková dilina. No a půlka věcí mi zhořela v hlavě, což jako není moc příjemný. Ty vole, já jsem debil. Ach jo. Já jsem takovej debil. To není možný. Já jsem takovej... No. Já jsem taková dilina, že to ani není možný toto. Já tady hnedka chcípnu, no, což je úplně bomba. Já jsem dilina, ať tam nespadnu znova. A jo, věci mám tady u té lávy. Tady mám věci a v půlku v lávě, ty vole.
A teď se trefím do vodičky, musím si věřit. Věř si. Věřím si. Jo, věřím si. Skoro nic mi v hlavě. No, hořela mi lopata. Ale to zase taková tragédie není. Takže jsem měl náhodou hlad. Takže jsem dělina, to jako musíte přiznat. Že já takto hnedka na začátku zhebnu, což jako není moc příjemný. Jump, grand. Tak. Teď se chystám točit GTA Vice City, což je taková stará verze GTA San Andreas. Ty vole, a teď jsem tam málem zase to pytle, zlá láva. Tak to bylo teda ofous, no. Ty vole. Že ne. Počkejte, dáme spaven a půjdeme tam takto. Není to. Proč jsem si to trhal, ty vole. Já totiž ve škole teda moc dobrý výsledky nemám. Teďka v 5. třídě jsem za celý rok z matematiky dostal jenom jednu jedinou jedničku. Takže jako matematika mi skoro vůbec nejde. Matematiky jsem na vysvědčení dostal 4. Takže jako to je nic moc. Je tady clefek, ten tady je. Bum. Když jsem spadl zase do lávy, tak by jsem se asi už uškrtil. Samozřejmě půjdeme to někam daleko se bydlet daleko od spawnu. Takže tak. Počkejte. Tento server je podobný jako mainuj.cz. Takže asi kdo by mainuj.cz neznal, že? V této době znám Mainuj skoro každý. Jo, tam je ještě železo. Takže tam se musíme ale tady je taky železo. Jo, tak ty ses mi chtěla schovat, jo? Mám teprve 5 železa. Protože tam, jo, teda 7 železa. Tak, tady máme uhlíčko. Tak. Ne, jumping, jo. Vyzkouším si své parkourové schopnosti. Jump, jo. Své parkourové schopnosti mám vynikající. Což mě těší.
a teď se nějak musíme vyplazit nahoru, což bude. Hele, už mám přes tak cobblestone. Tak to, kam jsem to sletěl? Ty vole, já jsem taková, teda takovej borec, že to ani není možné. Tak on underground, jump. Jako moc lidí to teďka není, protože tento server je novej. Si natěžíme trošku dřeva. A ještě budu potřebovat tady z tohoto dřeva semínka. A už mi tam spadla. Jedno. Ale chtěl jsem si udělat domeček na pokraji tohoto biomu a na pokraji takového biomu, kde jsou kde jsou ty hory. Takový hornatý biom. Prostě. Potřebuji semínko. Jo, tady mám semínko. Stojíš mi u cesty, stane se neštěstí, něco tě ojede. Stehínko. Musíš na tu holku jenom malinko. Stojíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě ojede. Jo, teďka poprosím pana Slefek, aby dal AFK, protože já bych sem potřeboval spinkat a aby jsme tady netočili ve tmě. Takže tak, doufám, že mě tady, já jsem debil, já jsem si chtěl vyrobit toto, no. No, toto jsem si vážně nechtěl vyrobit, no ale tak. Ty vole, já jsem si lekl, že to příšera. Co? Jo. Prosím. AFK. Děkuji. To je jedno, tak jdeme dál prostě. Ach jo. Takže se napapínkáme. Po ránu si musíme dát snídani. Takže sakra, zase, to je jedno, tak do příštího dílu to zkusím trošku nějak spravit. Jo, já totiž na narozeniny budu mít tu novou kartu, takže tu grafickou samozřejmě. A takže prostě. Hopiky, děťátko udělá papiky. Ačkej, kde je nějaká tady linka. Jo, takže já jsem chtěl být na pokraji tohoto biomu a toho hornatýho, jako je Baudelio. Na toho jsem se teďka dodíval, on je taky docela dobrý LP a takže tak. Takže jestli tady není nějaký ten, tam je na druhé straně, jak se tak mrkám, tak hele ty dilino, pojď ke mně. No správně.
A možná někdy se na tento server bude dělat nábor. Takže se můžete těšit, že semka budeme nabírat nové let's playery. A jestli chcete být na tomto serveru, tak zaprvé musíte natáčet musíte natáčet prostě. A musíte mít přes nějakých 50 odběratelů. Já se už k 50 odběratelům začínám blížit, už mám nějakých 47 odběratelů. Takže moc vám za to děkuju, moc si toho vážím a doufám, že vás moje videa budou bavit nadále. A tak. Semka se asi pouštět nebudu. Takže kde je ten zbajon do prčice na nervy toto. Tak nic, no, tak asi budeme muset se vydat trošku jinou cestou. A tady tou cestou něco vede, nebo to jsme šli zpátky na spawn, že? To prčic, to je saky na to. Hele. Tam je nějaký ostrůvek. Tam bychom se mohli vydat. Tam lenským směrem je ostrůvek, takže se napapám trošku. A uděláme si lodičku. Tak. Toto rozbijem a poplavíme vpřed. Dělej. A zase trošku lagy. Jo, tam s tím směrem. Uhy. Tady to je. Ale to je moc malinký. Musím najít ještě nějaký větší. A taky za druhý to je moc blízko k zemi. Hele. Tady něco je. Takže je super. A máme tady další ostrůvek. A pozor, ať nenabourám. Musím nějak šikovně zaparkovat. Oh shit. Ale nejradši jsem chtěl být na takovém ostrůvku, jako je ten, já jsem se už na něj dlouho nedíval, jsem zapomněl. Takže on se jmenuje asi Lagi. Pardon, mě to trošku spadlo. Sám cože? Ale za mě se tam to někdo připojil. Jaký hajzl. Já už Ripo zkusil pojít. To je jaký hajzl. Tak
To je nějaký hajzl, ne? A jako vy to můžete potvrdit, jo? Se podívej na mé video, tam to je. Hajzl jeden. To si tohle mohl dovolit. Si mohl dovolit jenom nějaký šulin. Jedeme vpřed. Aha, to je blbý, že ti, co se semka prostě nedostanou, tak se můžou připojit za nás. Ale dobrý je to, že nám tady je samý písek, ty vole. Tady je takový austý, tady je taková písková země, ty vole. A už bychom to měli ukončit, protože proto nebo uděláme timelapse, a nebo to ukončíme prostě. Hele, tam je takový flekáč. Ten od země tu vyrenderovat. Tak čau. No tak nic, no, tak nic, takže co teďka? Jo, X teďka. A takže si asi neubytujeme tam blízko toho. Ubytujeme se tady na pláninách. Je to jedno, tady nás možná to nikdo neobjeví. A teďka až dotočím toto video, tak se pokusím semka dát do prdele. Tak se semka pokusím dát, jak se tomu říká, jo, pin mapu. Takže tady by se asi postavil domek. A takže už by jsem to ukončil. Takže jo, jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a já se s vámi loučím, užijte si života a čau.